Dámy a pánové, je mi ctí vás přivítat. Dámy a pánové, je mi ctí vás přivítat u dalšího dílu Severesa. Bang. Dva. Možná se mi ptáte, proč, no mě se neptáte, sebe se ptáte, proč mám na sobě takovýto brejle. Jedná se o to, že spousta našich diváků psalo, že poslední díl byl trošku delší, než jste zvyklí. Proto jsme si řekli, že tento díl trochu zrychlíme. Doufám, že nás budete stíhat i přitom. Jelikož nám začíná léto, tak tento díl bude letní. Jo, léto, party. Ale já ten kabát mám rád, takže já se zase vemu. Začneme špatnou zprávu na začátek. Zprávu. Špatnou. Jedná se o to, že náš kytarista Pája, tak během nouzového stavu ho ten virus dostal. Komplet. Kvůli tomu jsem si pozval i specialistu MUDRDR JUDR MBA pana diváka. Pan divák si přál zůstat v anonymitě kompletně. Pan divák je vyučený automechanik, který, jo, ale během nouzového stavu se z něj stal totální expert i vlastně do politiky teďka dělá. Vyzná se v ní a vyzná se i v té doktořině, jak jsem říkal. A chci zůstat v anonymitě, takže si můžu poprosit, pane diváku, pojďte k nám. Nebojte se, jste plně skryt. Dobrý den. Dobrý den, docente. Jsem rád, že jste přišel. Můžu vám dolít? Určitě. Mimochodem děkujeme firmě Bráník za to, že nám žádný pivo nedalo, museli jsme si ho sami koupit, ale jelikož draze jenom chutná, tak si ho můžeme dovolit. Pane doktore, musím se vám ale omluvit, jelikož CGI efekty jsou velice náročné, takže jsme vybrali, mám pro vás, jelikož jste chtěl zůstat v anonymitě, no, což souhlasí, takže já bych si s dovolením vzal moje brýle teda. A za ně bych vám dal tady anonymní kuklu, na které se nachází jeden z našich hostů z jednoho předchozího dílu. Dobře. Z jednoho. Připravil jsem si, jak jsme se domluvali předem. Mám tady... Potřeboval bych udělat přesný rozbor... Vlastně... Co se... Blbý, co? Chopte se toho a dejte nám odpovědi, protože my i naši fanoušci chceme znát, co se opravdu stalo. Je na první pohled zřejmé, že došlo ke značnému, jak já říkám, cirhosis. No. V této části ano. Došlo podle mě do 2 až 3 dnů k definitivnímu nekrosis. Tam nastalo... Kompletní nekrosis. A protože když se podíváme na tu spodní oblast, člověk padá, že se pomočil. Co spodní oblast. To je prosté. To je prosté. Předtím než postižený dojde do fáze nekrosis, si... si při poškození při poškození hepatos projde značnou dávkou cirhosis. A to je co, prosím? Cirhosis znamená zašlutnutí. Přes fázi cirhosis. A co to znamená cirhosis? No,
se dostáváme k fatální fázi, které se říká nekrosis. Což hádám, že je odumření. To je vlastně, neboli totálka. To je totálka na odpis. To je konec. Dead, a... Do futrálu, do pedálu s ním. Nebo jak se říká, pacient je pod Brnem. Přesně tak, no. Pod Brnem. Tak to radši ten drn. Brn, brn. Vážení diváci, Pavel není mrtvý. Jedná se o to, že v podstatě jenom odešel z naší kapely, ale jsme v celou dobu kamarádi, zůstáváme kamarádi. Budeme navždycky kamarádi, úplně brutální. Co se bude dít, se dozvíte na konci našeho pořadu Severeso 2. Pane doktore, je čas na naší klasickou pauzu. A? Na hudbu. Co si myslíte, že to bude? Já myslím, že by to přesně mohlo... Jedná se o nové EP Hentai Corporation. I volá domů? Jo. V této části si povíme, co naše kapela Severals zažila za poslední půl rok, 6 měsíců. 2 měsíce plus 4 měsíce. 3 měsíce plus 3 měsíce. 3 měsíce krát 2. Půl rok. It is. Vydali jsme klip v měsíci lednu, jak se říká leden. Tak se zase ozývá. Ještě tam budem. Potom únor, kde v únoru se nám povedlo být součástí křtění naší kamarádské kapely Victims. Kde jsme si vyzkoušeli i takový ten klasický pouťový trenažer na boxování. A pak byl koncert v Plzni v rámci School Crusher Tour, rozbíječ lebek. Chomutově jsme poznali... Já jsem ho chtěl jako uvést, tak jsem říkal, bolí mi zápěstí, tak to nechám takové. Jo, dobrý. Během křestu v Chomutově jsme se seznámili s úplně brutální legendou místní scény Metal Bicho Kevin Cannibal! Vítám tě u nás. Zdravím vás, metalisti. Mám pro tebe tady takový pohoštění, kám. Slyšel jsem, že jo, ti chutná vajnost. Co? Jo. Dobrý pišmo, to jsou až metal. Jak svý. Já jsem to myslel. Co už stalo, ty čuráku teďka, vole? Já to cítil do piči! Pane doktore! Tomu se říká správný metalový buket. Je tam to metalové vožolé? Vomerdožolé! Piče, to je asi na ex, ne? Než to vyčpí. Ser to tam, vole. Piče! Co říkáš vlastně na demo? Metal! Pardon. Co říkáš? Metal! Pardon. Co říkáš? Já se do prdele, to je dobrá krev, ty vole. To mě rýje hovno. To mě rýje hovno. Jo! Miluji hovna! Já jsem si říkal, že prostě jdeš? Jo! Když hvězdy tančí! Já jdu pro Ospiho! Kluci, kdo mi velkou ctí! Zkoš pro něj, brácho. Ahoj, ahoj, ahoj! Jebe. No.
přátelé, naším dalším hostem. Ale! Ale! Přátelé! Je tady... Počo, nech to bejt. Náš další host je frontman kapely Victims. Hospi. Čau, Hospi. Paráda. A... Jak se máš dneska? Mám se Cesta byla v pohodě? Ano, byla skvělá. Byla... Schomutová, je to dobrý sem do Plzně? Dobrý, dám si doktorovo pivo. Povídej. Vydali jste album? Ano. Takže vaše album. V pohodě? Album je skvělý. Slyšel jsem, že ho vydávali i na Slovensku. Ano, až na Slovensku, protože v Čechách pro nás bylo málo, tak jsme se posunuli na Slovensko. Dáme si další song. Jsou to Victims. V oběti. Dvojitý V. Brutárně. Dvojitý. Pánové, na zdraví vašeho klipu, jak se daří. Co máš plán dneska dělat? Ano, redakce? Slyším? Pane bože! Je tady! Přilétá! Je tady jubilejní letoun Jumbo Jet Ruslan Alfa. Boeing Ruslan z Číny. Pojďte blíž! Slyšíte ty motory? Ruslane! Ty turbulence! Pane... Já ho vidím! Dali! Je tam! Je tady, pánové! Pánové, v tohle chvíli se musíme vydezinfikovat. Je to neuvěřitelné, nech to bejt. Wow. Ruslan letí dál. Dávej. Tuhle tu jubilejní tinkturu. Chci věnovat všem festivalům na světě. Hlavně v České republice, protože jsme z ní, že jo? Na počest toho, že se letos nekonají. Moc nás to mrzí. Chcem být čistý. Chcem být clean. Chceme být bez nemocí. Chceme festivaly. To se sice nerýmuje, ale to je jedno. První festival, chlapi, který nominujete. Je to Rock for People. Ano. Spoustu z nás mrzí Rock for People, a který se dost nedostaneme. Já bych poprosil možná režii, kdyby nám mohl dát nějaký kýbl na blití, když tak, ale... Nějaký vědro. Já děkuju. Pánové... Vývánoče, morme tady ano. Druhý festival. Brutální přepadení neboli brutál osou. Další festival. Mighty Sounds. Mighty Sounds. Vidí a neuškodí. Fight Fest. Fight Fest. Byl Fight Fest. Bál se měl poslední na základce. Tak čus. Velice man. Fight Fest. Tak jo. Obscene Extreme příští rok, dezinfekce. Na něj. Pánové. Smrdí to tu. Pro změnu si dáme Summer Party Punk volně, který se letos doufáme bude konat. Takže až se koná.
snad tam bude Ray Conan Tank. Snad tam... Co bude? Barbar Conan. Bude, ne? Bude. Bude. Tohle to tam rozhodně bude. No bude to mít. Zdarno to. Já nedám, brácho. Já ti na to seru tady. Končím s doktorátem. To jedem. To dáme bokem tento vědro a... Poslední dezinfekce putuje za kapelou Horrible Creatures, která vydala EPko velice brutální trash, odpadkový železo. To. Na televizi jde teď a my to frčíme, chlapi. Aspoň jedna šťastná zpráva nakonec je ohledně naší kapely s tím, že pokračujeme dál, kytaristu máme. A je brutální. Takže, náš kytarista zkoušíme spolu, hrajeme spolu. Tady je. Krásný dobrý večer. Čau, Jay, jak se ti s náma hraje? Ale, dobrý, jsme... super, takže Jay s náma chodí na zkoušky. Trénuje, je fakt šikovnej. Spíš jde o to, že jsme měli nahrávat CDčko. Měli jsme nahrávat spoustu dalších věcí. Bohužel se snažíme nějakým způsobem sladit dohromady. A je to trošku na hovno. Takže podobně. Máme pár akustických songů, který... Zní to trošku teple. Ne, jsou skvělý. Tohle už je závěr? Závěť. Za půl roku čus. To je vylitý, kam? To je vylitý jak váza, vole, to... 346 minutes later. Paužu! Počkej, vstup a neublíž. Můžu? Můžu? Dávej.